Je to tak, jak už zde bylo naznačeno. Všeobecně ve světě se uznává, že léky patří mezi ty věci, jejichž trh je nutné regulovat. Samozřejmě, že mohl by to vzít do rukou stát všechno, postarat se o to, aby vlastně ty ceny byly minimalizovány a aby ale také se do toho investovalo to, co je potřeba k tomu, aby se vyvíjely nové léky. Ale to tak bohužel není a v té teďka už hodně liberální Evropě je to takové, že místo jako věcné pomoci jsme před lety dostali směrnici z EU, která vlastně nařizovala, jakým způsobem se ta regulace má provádět, jaké věci musí být jaksi splněny, když se stanovují úhrady a ceny léků. A to do té doby nějakým způsobem jakž tak fungovalo a bylo celkem možné se tomu přizpůsobit a podle těch vyhovět té směrnici a upravit to, jak zde můj předřečník naznačil, racionálními nějakými kroky k tomu, aby se vyhovělo té směrnici na druhé straně a aby to fungovalo lépe než dosud. Bohužel, ty návrhy, které byly na to konkrétní udělané, jak by se to provedlo, tak byly zahozeny, protože o tom rozhodují lidé, kteří tomu ani zbla teda nerozumí, zejména teda politici, kteří nerozumí prakticky ničemu. A tím pádem se stalo, že se to začalo ubírat jinou cestou. To, co fungovalo předtím dobře, tak bylo zrušeno a bylo to nahraženo tím, co v něčí hlavě bylo jako představa, že by to tak jako mělo fungovat, ale kdyby se nad tím člověk zamyslel, tak to tak fungovat dobře jako nemůže. Jednak teda vznikl místo toho, co předtím byl taková úloha teda dvou ministerstev. Ministerstvo financí stanovovalo maximální ceny, za které se ty léky, ten který lék, smí obchodovat na našem území, tak kategorizační komise byla poradním orgánem pro ministerstvo a připravovalo návrh, jak by se to mělo udělat, jak by se který lék měl hradit pojišťovnou. No a to je samozřejmě klíčové, protože lék, který je dobře hrazen, tak taky se hodně předepisuje, takže ty firmy měly zájem na tom, aby ty úhrady byly jako co nejvyšší a přitom, aby ta cena teda byla pro ně zase příznivá a docházelo k dohodnutým cenám na rozdíl od těch maximálních. Ty maximální dělala jedna paní na ministerstvu financí takovým způsobem, že prakticky teda to nebyla žádná regulace, nebo aspoň ne teda racionální regulace, takže to jako by nebylo skoro, i když by bývala, kdyby to dělala rozumně, tak mohla pomoci vlastně kategorizační komisi tím, že by navrhla rozumnou maximální cenu a potom už by bylo snadnější se trefovat do té dohodnuté ceny. Pak by se už jenom jednalo s firmou, že přece jenom ta maximální cena ještě je zbytečně moc a že oni ty své náklady na vývoj toho léku a ten zisk, který chtějí na tom mít, takže ho dostanou, i když ta cena bude o něco nižší, že se to tím pádem bude víc předepisovat a tak docházelo k jakési optimalizaci. No ale to všechno tohle to padlo, ministerstvu to bylo odebráno, ne, že by to bývalo zlepšeno, aby dělali líp ty maximální ceny, nýbrž se řeklo, tak oni je nebudou dělat vůbec. A svěřilo se to všecko SÚKLu zde zmíněnému, tedy Státnímu ústavu pro kontrolu léčiv. Jak stanovování maximálních cen, tak i stanovování úhrad. No a ten ústav původně teda, těžiště jeho práce bylo spíš v oboru bezpečnosti těch léků. Protože o čem se tak moc nemluví, ale co je strašně důležitou stránkou věci, je to, aby ty léky byly nejenom dostupné a pokud možno za rozumnou cenu, ale také, aby byly účinné a bezpečné pro pacienta, aby jako ho neohrožovaly ty léky vedlejšími účinky a tak podobně. Takže tohleto všechno vlastně teďka spadlo na ten SÚKL, který původně se více věnoval té bezpečnosti těch léků, registroval jenom takové léky, u kterých byly dobré studie, jakože to funguje a
že to nikoho nezabíjí. No a teďka měl najednou na starosti stanovovat maximální ceny a taky úhrady těch léků a zrušili kategorizační komisi. Takže nebylo, kdo by mu poradil, jak to má udělat, který lék je potřeba podporovat, protože je účelné ho předepisovat a tak podobně. Takže, no a navíc ten SÚKL nebyl na to personálně vybaven, protože to byla obrovská změna jako náplně práce, jak co do druhu práce, tak i co do rozsahu. A tím se stalo, že potom to, co si někdo na tom ministerstvu nebo v parlamentě vymyslel, že se to bude dělat nějakým způsobem, a dělal to takový člověk, který tomu nerozuměl, což vyplývá z toho, že ty předpisy jsou úžasně složité a náročné na provádění. Není domyšleno, jaké to bude mít následky, když se to bude dělat. A navíc ještě, jako se nedomyslelo to, že to, co by se mělo udělat, ta všechna správní řízení okolo toho, ta jednání s těma firmama a tak podobně, tak to, že ten SÚKL nemůže jako zvládat a jestliže se mu tam dala jako termín, že každý rok on má vlastně přejet všechny léky a dát do pořádku ty ceny, teda úhrady, no tak to samozřejmě nenastalo, protože když začala běžet ta platnost, tak do roka a do dne se zjistilo, že těch léků zpracovaných tímto způsobem, jak by si představoval ten zákon, je jenom malinký zlomek z toho. No a uplynuly 3 roky a pořád ten SÚKL se nedostal jako na to, aby měl jako zpracované všechny ty léky, které měl mít zpracované do roka a do dne. Takže ani teďka ta situace není taková, že by to bylo dohnáno. Já nevím, jestli vůbec je možné, aby to někdy bylo dohnáno, protože mezi tím vznikly ty komplikace a ta zdržení, o kterých zde pan předřečník mluvil. Takže vlastně to dohánění tím je zabrženo, tak nevíme teda, jak teda se to dál vyvine. A zejména je nebezpečné, že ten předpis, jehož vadou nebylo to, že jako tam je termín ten jeden rok a že je potřeba to protáhnout na 10 let, ale problém je ten, že bylo potřeba upravovat ta pravidla takovým způsobem, aby se to dalo dělat rychleji a snáze. Například, aby ta směrnice Evropské unie byla splňována, aniž by se musela provádět stále znova ta velmi dlouhá správní řízení, kde jsou ty odvolací lhůty, takže než se to projedná ten jeden lék, tak tam třeba se to 7x obrátí a mezi každým tím krokem je nějaká ta lhůta třeba měsíc nebo déle na to, dokdy se to musí udělat, takže to prostě takovýmto způsobem to vázne. Jinak pokud jde o vlastně skladbu toho zákona, ten zákon, který teďka je úžasně komplikovaný, snad nejkomplikovanější na světě, protože má paragraf 39, který o těch věcech pojednává a tam s úžasem byste zjistili, že je rozdělen na mnoho číslic a písmen a odstavců, takže já nevím, kolik v kterém natištění teda to má stran, ale dá se říct, že třeba, já nevím, ten jeden paragraf má 10 stran textu. Je logické, že splnit tohleto všecko i v tom samotném paragrafu si některé ty části navzájem jaksi odporují, takže splnit to všechno je velmi teda těžko a zatím se nejeví, že by byla nějaká tendence z toho udělat něco jako rozumnějšího. Jak pan předřečník se zmínil, tak jsou tam problémy ty, že třeba byly pokusy o to ušetřit tím způsobem, že se nebudou plně hradit některé léky, které by se plně hradit nemusely. Ale má-li se vyhovět ústavě, tak je nutné na každou indikaci, čili každý případ onemocnění, mít cestu, která by se dala terapeuticky zvládávat, aniž by se na to doplácelo. Tak by to bylo jako ústavně čisté. Ovšem, vyřešit to tím způsobem, že se řekne,
v každé skupině léků bude jeden plně hrazený, tím to vyřešeno samozřejmě není, protože těch skupin léků bylo původně několik set, nevím kolik přesně v které fázi, ale byly takové doby, kdy jich bylo třeba 600 těch skupin a tak podobně. Pak se řeklo, no jo, ale tím pádem vzniknou skupiny, kde bude nějaký lék, který není až tak moc nutný, ale protože je tam samotinký, tak ho budeme muset plně hradit. Tak to ne. Tak to dáme do jiné skupiny, kde je víc jiných léků. Tím se to sešlo dohromady tak, že těch skupin výrazně ubylo, násobně jich ubylo, ale stalo se zároveň, že v každé té skupině jsou léky na řadu indikací a ne každý z těch léků, které v té skupině je, se dá na některé ty náročnější případy použít. Takže tam je třeba nějaká choroba relativně triviální, na kterou je již zavedený nějaký relativně levný lék, a protože v tom zákoně je pravidlo, že se platí podle referenčních cen a referenční cena, že je ta cena, která je v té skupině nejnižší. Takže je přirozené, že když je tam nějaký náročnější lék a pak se teda řekne, no tak dobře, tak referenční cena je tolik a tolik, takže na tento lék se bude doplácet 3000, protože je to vzácný, drahý lék. Tak samozřejmě, že tohle to nemůže fungovat, protože se rázem vyskytne spousta pacientů, pro které tohle to nevyhovuje a pro které je neúnosný doplatek. Tak v tom zákoně je uvedeno, ale nepoužívá se to důsledně. Tam je napsáno, že v takových případech hodných pozoru jest možné, aby ten SÚKL stanovil kromě té nejnižší ceny v té skupině, kromě té referenční ceny, ještě další cenu, která by zohledňovala to, že ten lék je svým způsobem unikátní a nejde ho nahradit něčím jiným. Oni totiž ty skupiny nejsou udělány tak, jak ten zákon předepisuje, respektive nějaká část jiná toho zákona. Tam totiž je napsáno, že v referenční skupině jsou léky, které jsou rovnocenné, vzájemně zaměnitelné, stejně účinné, terapeuticky rovnocenné. Tak to je samozřejmě úplný nesmysl, protože když těch skupin je relativně málo a jsou tam nejrůznější vlastně případy různých onemocnění, takže tohle to samozřejmě v té skupině není. A aby se to nějak omluvilo, tak tam je ta doložka, že teda v případě, že tomu tak není, že to není možné léčit jiným způsobem, takže se tam může stanovit nějaká jiná vyšší cena. Ale při těch potížích s tím časem, kdy to trvá leta, ne jeden rok, ale několik let, než ten lék je zpracován, tak pochopitelně opravit takový problém té skupině trvá neúnosně dlouho. Takže se setkáváme s tím, že vlastně ti pacienti doplácejí teďka více, než kdykoliv dopláceli předtím, a pouze ta okolnost, že takhle doplácejí čím dál více, zajišťuje to, že náklady od pojišťovny na ty léky příliš nerostou, i když třeba rostou třeba ty ceny těch léků a tak podobně. Ale není to to, co by mělo být podle ústavy, že by teda se garantovala zkrátka péče, která je taková péče, která je hrazená teda z veřejného zdravotního pojištění v těch základních případech patřičné a úplné léčby. Zatím bych to nechal, neboť už jsem se namluvil dost. Tak já děkuju panu Josefu Mrázkovi a vy máte k tomu nějakou připomínku? Já mám připomínku, respektive doplnění těch věcí, jenom aby bylo rozuměno, jak vlastně vzniká, nebo jak se tvoří cena toho léku a kde vzniká ten doplatek. Ten lék má svou určitou výrobní cenu, za kterou přichází na trh ten výrobce. V této výrobní ceně se potom přidává takzvaná složená marže, která je složená marže distributora, tedy té firmy, která distribuje po republice ty léky, a marže lékárníka. To je maximální, čili oni se jim můžou po dohodě nějakým způsobem snížit, zdát a tak dále.
tomuhle tomu se připočítává DPH, čili když se podíváte, tak to je jedna jakoby hodnota, jedna příklad, která je rozdělená té ceny výrobce, marže distributora a lékárny a DPH. A na druhém příjmce je další číslo a to je úhrada od pojišťovny. A rozdíl mezi úhradou od pojišťovny a tou cenou toho léku, protože to ta první příjmka na konci dělá cenu toho léku, tak je doplatek pacienta. Čili to je to, co vlastně je potom, když přijdete do lékárny. A tady je ještě jedna velká skupina léků, u kterých doplatky nejsou, a to jsou léky, které jsou realizovány v nemocnicích. A to jsou takové ty léky hodně, některé hodně drahé, některé hodně drahé, kdy skutečně ta dávka může prostě dostat až někde 100 000 korun. A těch stoupají ty ceny, tam se objeví nové léky a tam by to mělo být regulováno nějakým způsobem. Takže proto vlastně část léků, které, jak říkal pan inženýr Mlázek, které jsou vlastně realizovány na recepty, tak tam ty náklady až tak pro ty pojišťovny příliš nestoupají, ale stoupají ty náklady v těch nemocnicích, v těch centrech, kde jsou ty drahé léky, které se dávají na rakovinu, na další závažné choroby. Ještě k tomu, teďka jako k těm cenám právě jako na tohle to bych navázal tím způsobem, že v těch lécích je ještě teďka ta kategorie, o kterou se hodně zápasilo jako na poli politickém, a sice, že se prostě nebudou hradit některé léky vůbec. Takže například se řeklo, dlouho se říkalo, že třeba by se mohly vyřadit z hrazení léky, které stojí méně než 50 korun. Protože 50 korun to přece má každý. My jako svaz pacientů jsme říkali, není to pravda, protože vždy je nějaká skupina pacientů, kteří nemají ani 50 korun, ale toho se teda nedbalo. No ale pak se začalo dokonce mluvit o tom, že více by se ušetřilo. Všimněte si slova ušetřilo, protože politik uvažuje tím způsobem, že ušetří se ne, že ušetří pacient nebo to zdravotnictví, ale že ušetří jako někdo, například pojišťovna, protože oni už ji vidějí, jako že ona by třeba mohla být jednou zprivatizovaná, co nejdřív teda, tak aby ona ušetřila, anebo ušetří, nevím kdo teda vlastně ušetří všechno, ale zkrátka, že se teda ušetří, když se nebudou hradit žádné léky, které jsou volně prodejné. My jsme namítali, že to je metodická chyba, protože volně prodejný lék je lék, teda byl do té doby takový lék, který se může bez nebezpečí, že to poškodí pacienta, prodávat bez předpisu. Ale takových léků je teda dost, které sice nejsou teda nebezpečné, můžou se podávat volně, přičemž jako zároveň se taky přikročilo k tomu, že některé dříve, co se považovaly za nebezpečné, tak se přestaly považovat za nebezpečné, ale i kdyby to tak nebylo, tak pořád je dost léků, které skutečně jsou bezpečné, ale přesto jsou drahé. Takže vlastně tímhletím opatřením se rozšířila ta hranice těch 50 korun jako libovolně nahoru do nekonečna, s tím, že pokud prostě se to dá koupit bez předpisu, tak není problém, tak zkrátka se to nehradí vůbec. Tak, děkuji. Máte k tomu ještě něco? Tak jenom jedinou to, co jsem říkal, že přestože vlastně těch léků přibylo do volného prodeje více, tak jsme neušetřili ten systém. V podstatě ty pojišťovny platí plus minus stejně a za ty léky v nemocnicích více, čili tady někde chyba. Pacienti platí více, ale nikdo neušetřil.